jmenuji se Jaroslav Price. Rád bych vám představil projekt tříkolového nakláněcího elektromotocyklu. Na začátku videa jsme vám ukázali, jak by takový motocykl mohl vypadat hotově. A teď se můžete podívat na jeho prototyp. Takže pokud by se vám náš projekt líbil, chtěl byste jej vidět jezdit, nebo se zviditelnit jako sponzor, po případě pokud mě vidíte stejně jako mý komerční potenciál a chcete se stát naším investorem, podpořte nás prosím v kampani na penězdroj.cz. Děkuji za pozornost.